Budeš mi chybět. Pan Luk se vrátí na Vánoce. Myslím ty. Paní? Býval si všechno, co jsem měla. Kovový pes, který mě hlídá. Ale víš, je to můj syn. A vyráží na velké nové dobrodružství. A ty s ním? Budu ho hlídat. Hodný pes. Máš všechno? Jo. Rany? Ano. V tom zlém snu si... Asi si mi záviděla. To jo. Cože? Jistě, že závidím. Děláš všechno, co chci dělat já. Ale nemyslí si, že ti to nepřeju. Jsem šťastná s tebou. Pojď sem. Tak, jsi připravený? Potvrzuji, paní. Tak pojď. Sbohem, pane Smithy. Sbohem, K9. Byl jsi přijatelná společnost. Můžeš mě kontaktovat, kdykoliv budeš chtít. Věděl jsem, že ti budu chybět. Sbohem, K9. Tak... Zavolej, až dojedeš. Určitě. A šťastnou cestu. A... Tak... Já budu v pohodě. Jasně. Jen... Na mě nezapomeň. Ať už budeš kdekoliv. Nezapomeň. Vždycky budu tvůj kámoš. Mám úžasný mozek, neboj. Nic nezapomenu. Tak a je to tu. Začátek nového života. Spousta nových dobrodružství, přátel, všechno nové. Mám tě ráda. Ahoj, mami. Měj se. Dobře, dojeď. Děkuji. Uvidíme se na Vánoce, paní. Ahoj, K9. Připraven, K9? Potvrzuji, pane. Tak co pak nás čeká? Příště uvidíte. Potřebuji pomoc. Androvax, ničitel světů, nás žádá o pomoc? Proč by si UFO mě schovávali články o UFO? Jmenuji se Hrozný. Pan Hrozný. Jsou to androidi! Utečte! Připravte se na svou smrt! České znění připravili Simona Postlerová, Petr Neskusil, David Štěpán, Terezie Taberiová, Zdeněk Hruška, Lukáš Hlavica, Kateřina Lidová, Jan Váňa, Petr Šaroch, Petr Posolda, Hanna Somolová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs a Jiří Kvasnička. Vyrobila Česká televize 2015.